Ahoj, zdravím zase jednou z lesa, z hlubokých hovodů, kde si dále od domova, kam jsem si vyrazil na prověrku zase jednoho pěkného zajímavého kola, elektrokola. Jedná se o Orbeu Rise H10, jestli se nepletu, je to hliníková verze. Koncept tohohle kola je zajímavý v tom, že to je bike, e-bike, který patří do nově se rodící a postupně se rozrůstající rodiny lehkých elektrokol s menším výkonem, menší baterkou, celkově nižší hmotností a takovým dojmem, že je to méně motorka a víc kolo. Fakticky to bylo nějakých 14 dní, kdy jsem na tomhle samém místě byl s Orbeu Rise. Otevřel jsem, začal jsem s popisem jejich vlastností a pak jsem vyjel na kopec, chtěl jsem ještě něco natočit, něco akčního, šel jsem dolů, začaly padat kroupy, začalo pršet, tak jsem to zapích. Takže zkusíme navázat dneska tam, kde jsme zhruba skončili. Takže Orba Rise, zástupce nově se rodící třídy lehkých e-bikeů, využívá trošku specifický koncept tím, že má klasický motor Shimano EP8, akorát že v provedení RS, což znamená softwarovou úpravu předělaný mapy výkonu, tak aby ten motor neměl takovou spotřebu. Fakticky se tam z maxima 85 Nm stáhl točivý moment na 60, rovných 60 Nm. Celkově to prostě posazený výkonově níž, aby to tolik nežralo, aby se s tím dala spojit menší baterka v případě karbonových rámů. 360 Wh, u hliníkových 540 Wh, baterky jsou zaměnitelné. Plus je k tomu možný přidat range extender. Jak to funguje? Funguje to z mojí zkušenosti velice dobře. Kolo jako takový, hliníková verze H10, kterou jsem měl test, má nějakých necelých 19 kg, 18,8 kg, bez pedálů, elkovej rám. Karbonový kus s menší baterkou by se mohl dostat na těch slibovaných 16, což by bylo fakt nádhera. Každopádně i takhle s těma 18-19 kilama vlastně není vůbec těžký. Klasický velký e-bike začíná někde na 20. Ta hmotnost na té Orbe je znát. Není to peříčko, není to prostě trail bike. Je jako normální kolo bez motoru. Těch pár kilo navíc tam je, ale jsou dobře zapracovaný do rámu, rám je tuhej, geometrie krásně prostě funguje a to kolo jako celek je fakt příjemný, vyvážený, dobře se ovládá a působí určitě lehčím dojmem než klasický e-bike. Co se týká jízdních výkonů, asi bych začal tím, že vzhledem tomu, že tam je motor Shimano Steps EP8, jak už jsem říkal, tak se dá samozřejmě použít i aplikace od Shimana eTube, kde si člověk může jednotlivý režimy nastavit. Jsou tam základu 3, Eco, Trail a Boost a dva profily, které se dají přepínat, protože jsem takový hračička a mám rád, když to funguje tak, jak chci, tak jsem samozřejmě po chvíli aplikaci vytáhl, nastavil jsem si Eco trošku víc než je defaultní nastavení, Trail taky víc a Boost tak nějak rozumně. No a s tímhle nastavením to fungovalo v zásadě přesně tak, jak jsem chtěl. Jsem si naladil hlavně Trail tak, abych s ním zvládnul většinu situací, což tady v tomhle případě hodilo nějakých 50 Nm točivýho momentu, což se ukázalo jako
plně dostačující. Jenom tu a tam v nějakých krizovkách jsem tam dával boost, který i tady při tom sníženém výkonu a té upravené mapě byl vlastně dost silný a někde zbytečně agresivní. Jasně, nedá se říct, že by to trhlo asfalt, štěrk a hlínu, ale prostě to jelo svižně hezky do kopce, člověk se prostě krásně přiblížil na kopec a užil si to dolů a netrápilo ho, že to má o nějakých pár newtonmetrů míň tečkovýho momentu. Co se týče nějakých prudších výjezdů, tam jsem prostě občas svaknul ten boost. Jak už jsem říkal, ve výsledku jsem s tím vyjel skoro všechno, co jsem chtěl. To, co jezdím s velkýma e-bikama, na tu chvíli jsem člověk prostě napere boost. Musí se třeba trošičku víc máknout, ale prostě to funguje a kolo to zvládá a motor dává dostatečně. Tak je si určitě zajímavá záležitost výtrž tohle kola s touhle baterkou. Musím říct, že to je další faktor, který mě velice mile překvapil. První den, když jsem s tím jezdil, tak jsem ho trápil, co to šlo. Více jak 3 hodiny, 1000 vejškových, pořád tam musel nějaký 20% kapacity baterky, nebo přes 20%. Jiný den jsem to vyždímal skoro na doraz a pahlubní počítač alias hodinky na řídítkách ukázali najezd nějakých 12 výškových a teoreticky ještě nějakých 100 by se tam z toho vymáčknout dalo a to jsem jezdil ve spíš těžším terénu. Teplo rozhodně nebylo a baterka i motor a celá motorka alias kolo to zvládali úplně krásně, takže v tomhle směru velká pochvala. Zkoušel jsem taky samostatný range extender, který má nějaký 230 Wh, jestli nekecám. No a ten tomu přihodil dobře nějakých 500 výškových při troši snahy. No a když to člověk takhle zkombinuje, tak už prostě najedete nějakých 1600-1700 výškových prostě takhle na jedno nabití a to si myslím, že je sakra hodně na takovýhle kolo. Tak, pojďme dokončit povídání o Orbe Rise H10. My jsme to nějak shrnuli. Výkon máme, řečený, výdrž taky. A zbývá třeba geometrie, ovládání. Jak jsem říkal, už jenom ten pocit z toho kola, který jasně má nějakých 19 kg, není to nějakých 15, 16, jak nějaký enduro nebo trail bike, ale pořád to vlastně není špatný. Ale když se na to trošku zvykne a chvíli s tím jezdí, tak na to vlastně strašně rychle zapomene. A už i při nějaký běžný manipulace s tím kolem, nakládání do auta a podobně, a tahání do schodu a do bytu. Jasně, je tam nějaký kilo navíc, ale prostě oproti těm 25-kilovým e-bikům velkým, to je prostě pořád slušný rozdíl, pozitivní. Takže to mě baví a za to palec nahoru. Ovládání parádní, to kolo je krásně stabilní, přitom dostatečně hravý, odpružení skvěle aktivní, celkově parádní kolo, nenašel jsem nějakou zásadní slabinu, líbí se mi projevem, ten motor je dobře nastavený, možná nějaký jako displej na horní rámový trubce, kde by člověk s nás mohl odečíst, zjistit, jakou má, jaká mu zbývá kapacita, než taková mini krabička, co je na drátu prostě od řazení, od přepínání motoru, kde vlastně svítí jenom jedna dioda, mění barvy podle toho, jaký máte režim a druhá dioda svítí zeleně, pokud
má baterka 20 až 100% kapacity. Pokud má 20 a méně, tak se rozsvítí červeně a při nějakých 10 začne červeně blikat. Jo. Takže, tak jo, takže tohle byla Orbea Rise H10. Za mě je moc povolný kolo a rozhodně se mi líbí tenhle ten trend lehkých e-bikeů a věřím, že v tom budou výrobci nejenom Orbea dál pokračovat, protože to má smysl, že to jsou kola, které se fakt hezky ovládají a přitom vám pomůžou do kopce, člověk to zvládne víc. Není to o tom, že by musel být každý línej, ale víc si člověk užije i tu cestu nahoru a o to víc jezdů si potom jako může dopřát, když ty výjezdy jsou rychlejší a méně bolestivý. Ok, to je teda všechno, mějte se a zase někdy příště. Čau!